No a teď se pojďte podívat, jak probíhalo to samotné propuštění, které proběhlo asi krátce po 11:30. My jsme samozřejmě byli u toho, David Rath s novináři nemluvil a údajně podle našich informací míří za svým advokátem do Prahy. Nějaký bránění průchodu, tady jste na veřejném prostranství, tady je chodník, takže vlastně nám tady nebráníte toho, my jsme chtěli tam uznáno za vhodný. Ale dáte nějaké vyjádření? Pane Ráte, nějaké vyjádření? Nechcete na mě? Dovolíte. Na dojmy bude čas. Dobrý, počkej.